jaký to je takhle jako za Viktorku a vyrazat si to s Mnichovem? Tak určitě to výborná konfrontace, jak jsme na tom, jak je na tom Evropa, jestli se s nimi můžeme srovnávat. A co myslíš, můžete? Já myslím, že určitě ten druhý poločas byl výborný z naší strany a máme na to se určitě konfrontovat s nima. To co je branka, jak bys počal, jak jsi viděl? Tam vlastně byla výborně vybojovaný balón od Milana Ungra, který mě nádherně našel a pro mě už to bylo jednoduchý trefit bránu. No, je to těžký, no, protože vlastně Bayern na nás lítnul těch 15 minut, vlastně víceméně celý poločas, my jsme se s tím nedokázali jsme se přizpůsobit tomu. A vlastně na nás vyvíjeli tlak, dělali jsme zbyteční chyby a stopadali goly. Ty jsi před utkáním říkal, že váš cíl domácího zápasu bude zahrát odvážně a zbavit se takového toho tlaku utkání nebo zatřeknutosti. Viděl jsi tam nějaký pokrok? Viděl jsem určitě, protože nás se teda nevydařil úvod. A i přesto, že jsme prohrávali 3-0, tak ve druhém poločase ten náš výkon byl mnohem odvážnější než třeba před 14 dněma na tom Bayernu, takže určitý pokrok tam vidět je. Já si myslím, že jsme nejlepší výkon převedli proti Manchesteru doma. Dneska jsme v některých pasážích sehráli velice jako zajímavý, bych řekl, jak v ofenzivě, tak v defenzivě zajímavý akce. Mrzí mě, nebo stojím si za tím, že hodně ovlivnil ten úvod utkání jako psychikou a rozpoložením toho týmu vlastně další průběh toho zápasu, což je škoda, ale bohužel. Byla to nekoncentrovanost nebo čím to ze začátku, že vlastně... Tak asi ten zápas sebou nese jako i takovej tlak toho okolí a myslím si, že trošku nervozita se na těch hráčích podepíše a když potom dostáváte nebo prohráváte 3-0 v úvodu zápasu, tak těžko potom se znovu jako dá to sebevědomí nabrat zpátky, ale myslím si, že ve druhém poločase, když jsme střelili potom na 3-1, takže tam byly jako slušné pasáže a tam vidím pokrok, že jsme dokázali sehrát v některých momentech velice takový konkurenceschopný momenty v tom utkání. Tak díky.